Další soutěžící si chtěl pomoct tím, že zavolal na pódium jak jinak než Lucii Bílou. Tomu se hovorí povolený dopyt. Já jsem Lucie. Bohuž. Hoj. Mám tu také to dvě červené guličky. Ano. Poprosím zkontrolovat. Já musela někam schovat. Ano. Jsou dvě? Jsou červený. A jsou dvě? No jasně. Určitě. Já se len pýtam. Ano, jsou dvě. Takže jsou. Takže dávajte dobrý pozor. Dvě červené guličky, já mám prázdné ruky, hej. Rukavy mám vyhrnuté. Ano. Takže prvá gulička, druhá, kolko jich je? Dvě. Určitě. Na 100%. No jasně. Dobré, prvá a druhá. Jedna gulička jde sem do ruky a druhá jde sem, hej. Ano. Tu je kolko? Jedna. A tu? Jedna. Nie, tu je nula a tu jsou obě dvě. Ještě raz kontrolovat? Či netreba? Jsou dvě, no. Dobre, poprosím vás takto ruku. Pravú, super. Keď vám dám niečo do ruky, tak čo najrýchlejšie zavrete ruku. Dobre? Takže si to vyskúšame. Že som sem chodila. Najrýchlejšie treba zavrieť ruku. Ja strašne rýchle. Super. A keď vám poviem, otvorte ruku, neotvoríte ju takto, lebo by to vyletelo. Ano. Ale otvoríte ju tak, že otočíme ruku, ano. Otvoríme a dáme preč, aby sme videli, čo je v nej. Super, ideme na ostro. Môžeme? Takže ideme na ostro. Takže ruku. Ano. Prvá gulička, druhá. Koľko ich je? Dve. Určite. Ano. Prvá, druhá, hej? Ano. Jedna gulička ide mne do ruky a druhá ide vám. Zavrite. Ano. Ja nemám nič. Čo máte vy? Môžeme ešte raz? Poprosím vás ešte raz ruku. Takže dve guličky. Jedna gulička, druhá, obidve vám dám do ruky. Otvorte. Ne. Jo, otočí, dá otvoriť. Super, môžeme pokračovať? Áno. Takže mám to tri guličky, hej? Áno. Jedna gulička ide do vrecka, ďalšia gulička ide do ruky a ďalšia ide do vrecka. Koľko mám v ruky? Áno, jednu. Ani jednu. Cítim sa podvedená. Tak trochu. Kúzlom. Jo. Ešte raz, dobre, mám tu jednu guličku. Áno. A dám si ju takto do ruky. Áno. Koľko ich mám v ruke? Jednu. Určite? Áno. Tak sa pozrieme. Mám tu ale takúto veľkú. Áno. Ďakujem. Ďakujem. Ja neviem, tak je to bolo také silne retro, ako taký nádych nostalgie na mňa normálne pionierský tábor, aj sero. Mňa ste nepresvedčil. Mě s tě kuličkama přesvědčil. No já se nebudu pod sebou samozřejmě podřezávat větev. Jestli mě slíbíte, že příští číslo bude s Jarem. Není problém. Tak ode mě máte ano. Takže postupujete. Dobře, děkuji.